nebo předposlední poznámka, opravdu, už to tady taky myslím zaznělo, nejedná se jen o ty tři kraje, Karlovy Vary, Ústí a Moravskoslezský kraj. Dekarbonizace ekonomiky je dekarbonizace celé české ekonomiky, všech jejich oblastí. A poslední, to jsem si nějak tak uvědomil včera, sedíme na půdě vlastně Evropského domu a pořádá to zastoupení Evropské unie a chceme se zbavit uhlí a oceli. Ale Evropská unie měla předchůdce v něčem, co se jmenovalo European Coal and Steel Community. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu prezidentu Dlouhému za optimistická slova, co se týká dekarbonizace české ekonomiky a určitě si myslím, že máte řadu dotazů. Jenom upozorňuji, bohužel česká sekce, to je pánová, musí odejít trochu dříve. Takže doporučuji využít jejich přítomnosti. Prosím. Já jsem nám doležel Centrum evropských programátorů a analytiků Mise Grábovů. Vladimír Dlouhý tady říkal, kde na to vememe peníze. Jde o to, že na řízení našeho státu se nám prostě rozklízlo. Jde o to, že my jako programátoři, evropští programátoři, nabízíme racionalizaci státní správy, to znamená snížení počtu ministerstev ze 14 na 7, krajů ze 14 na 7, městské části sever, jih, východ, západ a vesnice, jedna ku pěti, jedna ku sedmi, střediskové obce. Ano. Tím prostě to bude prakticky, dá se říct, švýcarský model. My potřebujeme akorát 2-3 měsíce na prozkoumání toku dat ve Švýcarsku a jinak jsme schopni stavebnicově pokrýt softwarem celou státní správu. Teď celoevropské projekty. Já mám velkou prosbu zde panu doktoru Erichu Unterzuru-Wacherovi, zdali by nám domluvil schůzku s Ulrika van der Leyen a jednak prostě prezentaci v Evropském parlamentu na celoevropské projekty v IT. Pak, když máme tady ten projekt prostě ústupu od uhlí, je to třeba řešit jako celoevropský projekt. Pro každý stát vypracovat projekt, několik variant, a tím uspoříme obrovský kvanta peněz, jestliže náklady budou uděleny počtem států, který na dekarbonizaci se budou podílet v Evropské unii, ano? Děkuji. Máte nějaký konkrétní dotaz? Dál bych chtěl tady docentu inženýru Dlouhému dát, dá se říct, podnět, aby, dá se říct, uspořádal z národní nebo i celoevropskou tady konferenci ohledně, dejme tomu, těch projektů v IT pro Evropskou unii a nakonec i jedná se o transfer technologií, prosím vás, nejen celoevropských projektů, ale i ve světovém měřítku v rámci OSN. Ano. Jinak já jsem se zúčastnil výstavy montáže jaderné elektrárny Dukovany od ABB, Brno, celosvětové firmy, jsem byl 2,5 roku přítomen na kogeneraci ECKG Kladno. Ano, takže jsem jediný, dá se říct, účastník zdejší, který skutečně má praktické zkušenosti z těchto aktivit. Děkujeme. Děkuji za pozornost. Potom poprosím o další otázku, jenom poprosím o konkrétnější dotazy, děkuji. Omlouvám se, Zuzana Kričíková, skupina ČES. Já mám trochu obecnější otázku týkající se European Green Dealu z pohledu nás jako společnosti, protože jsme v situaci, kdy Česká republika předložila svůj národní energeticko-klimatický plán, stanovala si nějaké cíle a teď je v zásadě patrné, že v létě příštího roku budou publikovány revize všech těch hlavních směrnic o obnovitelných zdrojích, o EU ETS a ty cíle se budou navyšovat. To znamená, ráda bych se zeptala, jaká vlastně bude budoucnost governance a jaký dopad to na nás konkrétně bude mít. To by byl jeden dotaz. A druhý dotaz se týká Just Transition Fondu. Je to vlastně fond, který má působit do roku 2030, což chápu, že se váže na ten víceletý finanční rámec Evropské unie. Nicméně v České republice se bavíme o útlumu uhlí
po roce 2030, měli po roce 2035 a dál. To znamená, ráda bych uvítala nějakou dlouhodobější představu těch finančních toků ze strany Evropské unie směrem do těch uhelných regionů. Děkuji. Maybe only for response to the second one, because the first one relates to something which is still in the being, so I think I don't want to make any professional or second guess here. But as I said before, we are talking, I think, maybe also a more general point, because I sense it also from the discussion and also from the remarks from my colleagues here. There is an agreement of the European Green Deal, there's a commitment from heads of states with one exemption about carbon neutrality in 2050. And as I said before, we are talking about this funding period which we are now preparing up to 2030. Where are the other 20 years, so to speak? But let me say there are other member states as well. There are different member states, in fact. When it comes to the Just Transition Fund, once more, it's not just about, and this is the different meaning of just, it's not just about coal. It is actually about carbon-intensive industries. And of course, there are member states which don't have coal at all, and other member states which have shale oil or peat. And others, there are also commitments, for example, in Germany to phase out coal by 2038. There are other member states which have a commitment and to phase out in coal in 3 years, very ambitious. And there are others who need to be have some assistance or encouragement to phase out coal. But it's not just about coal. We also, when we are talking next week or in 10 days to the different stakeholders when it comes to the implementation of the Just Transition Fund, and I mentioned before, it's embedded in the European semester, in the country report which will be published next week. Here we see already some focus on industries, on fertilizer industry, for example, or others who are CO2 emitting industries. And therefore, I think it is not something that we will say we only find every member state on coal regions. No, this would not be possible. Malta also has no coal mining, but we will focus in Malta, for example, on investments to reduce, and this is actually a very topical issue, to reduce CO2 emissions of cruise ships and things like this. So you see, there are quite many areas in this, and Austria also doesn't have any coal, so we will focus also here. I'm Austrian. We will focus here possibly on some industrial areas. Now, you see, there is some, it's the overall objective to come towards CO2 neutrality. Now, will it be enough? It will not be enough for the funds now for this period, but as I said before, this is going to be a long undertaking. And maybe I should also say that Poland would not phase out within 10 years coal. This is simply not possible, because I very much support what we have heard from the representative from the ministry, but also from the business community. We do not want to ruin our European industry, and therefore we have to create, these things have to go hand in hand. We're going to phase out maybe coal mining, maybe related power generation. And I understand the point that the wind energy should not just come only from offshore fields in Germany and shipped, transited to the Czech Republic. This is an issue also about where is our industrial policy going to be heading towards. And I think it's important also to say, okay, we want to lead. And I think we have to make sure, and I think I said, we are only a limited part of the population of the world. And I think we want to lead, but we do not want to lead alone. And I think this is something which is wider than just coal mining, allow me to say, in certain member states. It's an industrial policy project as well. And therefore, I think it's a long, final point maybe there. Why do we only, when energy efficiency came up? I'm here to present the Just Transition Fund, which is a focus on SME, reskilling, maybe reconversion of land if necessary when it comes to mining. But we are talking about cohesion policy, and the cohesion policy funds are of course wide and much more.
And there's something called Policy Objective 2, which is Green Europe. And of course, Green Europe in some member states, I'm not sure how it will be in the Czech Republic yet, but we will focus on energy efficiency. We will focus on energy efficiency in public building, in private building, but also in industry. So I think energy efficiency is, of course, a contributor, but this Just Transition Fund is a very, very focused approach towards CO2 neutrality over the years to come, and, but it's part of a much wider. As I said before, watch this slide, which I've shown in the beginning. It's very wide, it covers basically everything, but in the heart, in the center, is the word European Green Deal. Děkuji za velmi obsáhlou odpověď a poprosím o další otázku. Hrabán, Hospodářská komora, já jsem předsedou energetické sekce. Navážu tady na kolegu, jsem bývalý pracovník Poldy Kladno a tu energetiku dělám celý život. Je to vidět, vzhledem k tomu, jak jsem starý. Takže se budu snažit konkrétní dvě otázky. Hospodářská komora nikdy nespochybňovala nutnost bojovat proti oteplování, budu říkat oteplování planety, které je zřejmě z určité části způsobeno CO2. Ale chci se zeptat, když teda budeme bojovat proti zablokování růstu teploty, jestli je Evropská, tedy Unie, přesvědčená, že tento problém zvládne sama, když to ostatní nerespektují. Všichni asi víte, že na konci vehementně začínají stavět uhelné elektrárny, protože si nechtějí ohrozit své hospodářství. A když tedy chceme měnit nebo zastavit oteplování, ptám se, jak respektujeme tzv. Brankovičovy cykly. Pro ty, kdo to nevíte, tak jestli jsme schopni změnit dráhu Země kolem Slunce a jestli jsme schopni změnit naklopení osy, zemské osy vůči Slunci, což má vliv právě na klimatické změny. A poslední otázka, pokud tedy jsme přesvědčeni, že umíme snížit nárůst teploty, tam se, nebo když nebudeme takhle, pardon, když nebudeme zcela přesvědčeni, že ten nárůst zablokujeme, co děláme pro adaptaci, a prakticky nikde slyším, že by se mělo investovat značné finanční prostředky, a dovolím si se domnívat, že možná větší než do snížení CO2 právě na adaptaci člověka a přírody. Totiž ani ta energetika se bez vody neobejde. To je všechno. Děkuji za otázky. Zeptám se pro spánu, co ujme obtížné. Ohledně naklonění osy země kolem nic nevím. A to by mohla Hospodářská komora vyřešit. Ale klást si obecné otázky je sice hezké, ale souhlasím tím, že tady řešíte problematiku mnohem přízemnější, takže já k tomu nemám žádný komentář. Prosím, já jenom reakce na paní Krejčíkovou, ano, má samozřejmě pravdu, ona to ví velmi dobře a problém si říct líp než my, protože letos bude revize, my jsme dostali informaci, že bude předloženy jedna dopadové studie a ke governance, protože jsem byl stínovým zpravodajem, kde jsem se s tím trápil. Já si myslím, že jestli vyhlásíme v roce 30 cíl 50 nebo 55% snížení CO2, tak samozřejmě musí být přepočítány všechny cíle. Všechny, do jednoho. To jako, tak je to spojováno, tak byl governance, a to i velmi dobře víte, takhle byl projednáván. To byl ten kruciální problém, i kde nastavit tu laťku v rámci snížení CO2. A takže letos to bude další pokračování tohoto nekonečného seriálu. Nevím, jak to bude dál, ale ta revize letos bude. A posledně jenom na ty úspory, to, co se povedlo v rámci i Winter Package a má to už teď, už je to v procesním nebo v provozním nějakém sledování, povedlo se ve spolupráci s německými kolegy, rumunskými kolegy, všichni, co jsme byli zpravodajové, tak se podařilo do Horizon 2020 prosadit
jednu kapitolu na transition areas, to znamená na ty, nemohlo tam být regiony, protože to by spadlo do jiné oblasti. Čili to je to, co říkal pan prezident hospodářské komory. Já jsem hluboce přesvědčený, že bez zvýšené aktivity vědecko-výzkumných kapacit a směřování až ke snížení nebo zvýšení účinnosti a snížení veškerých požadavků, bez těchto aktivit to nebude možné. A jestli Evropa z mého pohledu v něčem je velmi silná, tak je ve spojování lidských, ekonomických kapacit na vědu a výzkum. A myslím si, že tam je ten směr, kterým by se to mělo ubírat, protože jenom to, co tam je bohužel napsáno, ta věta očekáváme zvýšenou technickou úroveň, je sice fajn, ta technická úroveň asi poběží dopředu i bez nás Evropského parlamentu, bez komise, protože 30 let, když se uděláte zpátky, tak jsme skoro o mobilních telefonech netušili, si myslím, že to tak asi vypadá. Takže to určitě bude, ale ta ekonomická podpora, já ji vidím v té věci výzkumné, inovační, jako zásadní. A jestliže je to zakotveno v největším evropském fondu, který má tuto náplň, tak si myslím, že to je ten směr, který by se to mělo vydávat, a ne v krásných zítřích malovaných na růžovo. Děkuji, ještě pan Suchor. Zkusím taky svůj komentář k tomu, těm otázkám. Ono právě, já si myslím, že je velice snadné se zabývat takovými těmi globálními věcmi, a to přeci ne já, to všichni ostatní, to je fajn, ale ono právě je potřeba přesně tyhle ty otázky otočit, protože pokud chceme mluvit o tom, že se s planetou, co si děje, tak nestačí říkat, ale přeci Číňani nebo Japonci nejdou příkladem, že si na to můžeme vykašlat. To teda fakt ne, protože pokud budu právě vyloženě lokálně, tak když budu bydlet v nějaké vesnici a můj komín bude kouřit a soused bude kouřit, tak jenom kvůli tomu, že ten soused kouří taky, tak přeci s tím bude chtít něco dělat. A tady jde o to, že nestačí pouze ty investiční dotace. Ono je to pěkné, když, nebo ještě jinak. Lesby se mluví o tom, že nechceme vícerychlostní Evropu. Ale ono, ta vícerychlostní Evropa je naprostou skutečností, protože ta specifika různých států je poměrně veliká. A zrovna třeba Česká republika patří někam do nějaké skupiny, kde se to chová trošku specifičtěji, a asi se těžko můžeme srovnávat se zodpovědností ze životní prostředí třeba se skandinávskými zeměmi. To je realita, to tak zkrátka je, a každodenní život nás o tom přesvědčuje. Ale právě jde o to, abychom, když budeme mluvit o tom zachraňování Evropy, a teďka nechci být příliš patetický, ale musíme všichni začít u sebe. Bohužel, jak ta společnost, a zvlášť evropská, bohatne, tak vlastně bude ohromně obtížné začínat u sebe a říkat, já přeci musím pro to něco udělat, a to znamená něco si začít odříkat. Sice je to o jiném tématu, ale let, když říkám, před 40-50 roky v České republice každá rodina měla jeden nebo žádný automobil. Dneska 2-3 automobily jsou standard. Proč? A není možné říkat. Prosím? Není možné říkat ve městech. Ano, ne, tak není to jenom kvůli těm autům, ale stáváme se pohodlnými. A jde o to, že není třeba úplně přestat lítat letadlama. Já s chodou okolností s panem Tošenovským 11.40 z Ruzině letím do Bruselu také kvůli nějakým povinnostem, ale... A lodí to nejde. No, a lodí by to možná šlo, konečně proč ne, ale bylo by to asi o mnoho složitější. Ale spíš jde o to, že jestli já jsem připraven, a každý z nás,
si začít odříkat věci. To je podstata věci. A to je o tom vzdělávání, o informovanosti, o komunikaci. A to je daleko těžší, než někam umístit investiční dotace a přemýšlet o tom, jak nejvíc ty prachy využít. A on se zresetnou odejít, ale konečně se ta diskuze stává zajímavou. Když jsem mluvil o tom, že Evropa je jenom relativně malým polutentem globálního hlediska, tak jsem nechtěl podmínit, jak si říkat, že bychom neměli my samostatně tady o těch problémech hovořit a konat. Jenom říkám, že pokud to nepovede globálně za následujících 10-20 let ke zlepšení celkové globální situace s klimatickou změnou, že se nám to může vrátit politicky. Že bude, až se opravdu velká část populace, především v dotčených regionech, až si uvědomí ta čísla, o kterých jsem hovořil z globálního hlediska, bude politicky velmi složité vysvětlovat, která obtížná. To je první. A druhá věc je to, co jste říkal o tom, že člověk má zatím u sebe. To jde o tom, jaké je uvědomění společnosti. A vracím se k tomu, co jsem říkal, že prostě ty politické preference jsou u nás jiné, než jsou třeba ve skandinávských zemích nebo i dneska v Německu. Navíc i v těchto zemích, myslím, je to štíple generačně. Mladá generace, zvlášť v těchto zemích, je v tomto mnohem radikálnější než generace starší. Ale to vyžaduje čas a vyžaduje to taky jaksi rozumnou politickou práci, kdy právě nevím, jestli někdy signály, které přicházejí z Evropské komise, ta ideologizace, takové ty navíc ještě šířené sdělovacími prostředky počínají Grétou, o které je téměř nemožné říct něco kritického, protože člověka všichni hned bydlají pitomce a konče některými absurdními představami. Navíc většina těch cílů, jako když teď mluvil kolega Tošenovský, že se to bude muset všechno přepočítat, já se o to zajímám, já jsem dokonce pro Eurochamber prezident Sustainable Committee for Europe, takže já taky letím do Bruselu, ale ve čtvrtek. Ale já prostě nejsem schopen ani uchopit ten specifický bruselský newspeak, všechny ty zkratky, všechny ty výrazy, ty parametry, to je tak prostě z hlediska vysvětlení normálnímu člověku, o co jde, tak strašně těžko uchopitelné, že se velmi bojím toho, že na tu středoevropskou společnost bude velmi obtížné nasadit nějakou politiku, která by vedla k tomu, že by u nás mělo být podobné uvědomění z hlediska třeba i toho, že začneme jeden sám každý úsledek, jako je to dneska skandinávské nebo německé společnosti. Nemluvím o tom, že tam toto uvědomění někdy směřuje k extrému, když německá žena prohlásí, že nechce mít děti, neboť každé dítě, které se narodí, zhorší životní prostředí. Jenom komentář, to, co jsem řekl, to nebyl útok na to, co jste řekl předtím, to přiznám, já to doufám. Ale naopak, já naprosto souhlasím s tím, že všechny tyhle ty vlivy, které se dějí v rámci Evropy a pochází vlastně většina teďka z Evropské unie, tak docela těžce ohrožují české národní hospodářství. A je otázka, co s tím? A to je opravdu velká otázka. A jenom právě jsem chtěl říct, že investiční dotace no to nespasí, protože já osobně jsem velký nepřítel investičních dotací, protože každá dotace kroutí trh, a to takže těžce. A za těch x let, které tady máme investiční dotace, tak je to na tom trhu pocítit od veřejných zakázek, veřejném sektoru a tak dále. To konečně to si bude povídat.